Ne, já si ho chci pohladit. No, tak jsem si prasí hlavou. A to byl úplně, že se ho měl přihlásit. Představe, že jsi tam sám, ale pojďte. Já už jsem degenerovaný. Kámi. Tak my to musíme prostřetovat. Máčky se tam. Taky na to nejednou zaznamenou, že to tady on nemá plán. On nemá plán. On se odráží s jakou. Já si počuji, jak se mi to nebude zkusit. Yeah.